Dneska vám ukážu stavební pozemek, který se pro někoho z vás stane novým začátkem. Než se však na něj podíváme, pojďte se rozhlédnout po okolí. Jen 4 minutky autem od pozemku máte vodní nádrž Rozkoš. S novým místem, s pozemkem, si kupujete i okolí a životní styl, který místo může podpořit. Tady to bude příroda, zážitky, vodní sporty a mnoho dalšího. Ale teď už dost rozkoše. Ukážu vám, co tu na vás čeká. Z hlavní silnice odbočíte a za pár chvil přijedete přímo sem. Oceníte skvělou dostupnost. Čeká tu na vás 1159 metrů čtverečních, které můžete dle územního plánu zastavět na 40% stavbou pro bydlení nebo rodinnou rekreaci. Sítě jsou v blízkosti pozemku. Jen se na to podívejte, jak by se takový dům dal usadit přímo na tomto místě. Láká vás mít svůj vlastní kus pozemku pro život? Tak už hledat nemusíte. A já se na vás budu těšit.